Takže teď jsme jim tady odpoledne, že tady na další vozu přijíždí další váleční veteráni. Letos budu z nich přilopil ten jet, tři z Ameriky a dva z Belgie. Mohli jsme se s nimi setkat už v pěnacích slavnostů svobody. Byla z toho, kterou se která vzpomínala v jednom z těch vojenských táborů. Čím se zašel tady na... Jinak připomínám třeba, že je jeden slavnostní, nebo respektive dneska je to poslední den tedy. A můžete ještě se učerstvit nebo ochutnávat pivo, speciální pivo do Azina je pro slavnostní svobody 2022. Stánku pivovaru Prout, je to plzeňský pivovar, který patří pod plzeňský prastroj a včera jsme tady ochutnávali 50. litrový soubit, tak speciální pivo, které vzniklo na počest slavnosti svobody 2022. Můžete ochutnávat i jeho tohoto dnešního příjezdu, je to pivo, které vypadá spolupráce s pivovarem. Vojenských lékařů, sester a podobně.
Ten je tady v rámci slavnosti svobody hned vedle v Křižíkových sadech. Pokud byste potom se chtěli podívat přímo někdo z vás na život a tehdejších lékařů a sester, tak můžete. Ahoj!
Kdo chce holku mít,
vyšel, když měsíček vyšel. Ona na nespala, na mě čekala, až já jsem tam přišel. Ona nespala, na mě čekala, až já jsem tam přišel. Może wlejcie. Może? Měsíček zašel, já jsem jí našel s jiným podpeřinou. Kdybych uvedil, že má nebudeš půl, ty šel za jinou. Kdybych uvedil, že má nebudeš půl, ty šel za jinou. Stroga v radosti, v týmku cínosti, že jsem prošla pán. Kdybych uvedil, že na nebude vůst, někdo má zpostal. Kdybych uvedil, že na nebude vůst, někdo má zpostal. Ale myslíš jako prezident? Já jsem mu neměla, ale nemohla jsem mu vám Pamatuj si to? Ne. Thank you.
Zbraně, ale odpadly
taky rád. No? Míšu. Těžká, vy. Můžem taky? Саша. Thank you.
Polky na nocnie celu. A jeszcze czerwony przyjdzie. Třeba tady pičky, ne, ty celu. Škoda, můžu to nějak přeslyšovat, bo to tomhle byl hra. Všechny ty samé vykolem, Thank you.
Ale a jo? A nejdeš na výkladu? By neměl jo, prostě jim obačí. Ah, so maybe is that for that is for that reason that protože tam byl brbek. Ale dobré. Yeah. Tarifa do Porto, do Porto, do Porto.